Dobrý den, jmenuji se Václav Edl a jsem jednatelem společnosti Edl s.r.o. Jednou z našich hlavních podnikatelských činností je organizace výběrových řízení podle zákona o veřejných zakázkách. Od 1. září 2012 je v platnosti vyhláška číslo 232, která upravuje povinnost obsahu zdůvodňování účelnosti veřejných zakázek, které jsou zadávány. Přílohou této vyhlášky jsou tabulky a zadání, které vy jako zadavatel máte povinnost vyplnit a umožnit k jejich nahlédnutí jakýmkoliv uchazečům. V elektronické brožuře, která je ke stažení na této webové stránce, najdete vzory těchto formulářů a tabulek. Vypadají asi takto. V jedné z kapitol této brožury zároveň najdete vzorově vyplněné tyto tabulky a formuláře tak, aby vaše výběrové řízení bylo správně. V případě jakýchkoliv dotazů jsme zde pro vás.